Na ten zápas se přijedou podívat úplně všichni. Já vím. To je v pohodě. Prostě budeš hrát jako v každém jiném utkání. To se uvidí. Věnuješ mi na hřišti jednu tu svou speciální kličku? Uděláš to pro mě? Udělám klidně 2. Dobře, udělej jednu pro mě a jednu pro bráchu, prosím. Kdo ti poslal SMS-ku? Kamarádi. Taky ti řekli, Jo, jestli jim předvedu tu svou kličku. to bude parádní zakončení. A nechceš 3? Dobře, 3 rulety. Poslední uděláš na pokutovém území. Dáš gól a takhle odejdeš. Zastavíš se, sundáš si dres, odhodíš ho. Takhle se končí kariéra. Na to je potřeba se pečlivě připravit. Dáš gól a takhle odejdeš. Česká televize uvádí francouzský dokument Portrét Zinedina Zidana. Poslední zápas. Svůj poslední zápas odehraješ ve finále mistrovství světa. Chápeš, co to znamená? Ano, je to dost neuvěřitelné. Závěr fotbalové kariéry ve finále mistrovství světa. Za to mohu děkovat Bohu. Je to ten nejlepší scénárista na světě. Udělám všechno pro to, abychom mistrovství vyhráli. Dostat se do finále je sice dobré, ale vyhrát by bylo ještě lepší. Bude 9. červenec roku 2006 stejně úžasný jako 12. červenec roku 1998. Zidanův poslední zápas se odehraje tentokrát při souboji mužstev Francie a Itálie. Letní večer, kdy Zidane odehraje v Berlíně svůj poslední zápas, se nezadržitelně blíží. Jak si jej asi představoval, když o 3 měsíce dříve v pokoji jednoho madridského hotelu pomýšlel na ukončení fotbalové kariéry? Vraťme se trochu v čase. Začíná loučení. Už jen 3 zápasy na stadionu Bernabeu. Takže novináři vědí, že končíš? Nevím, asi ne. Takže to jen tuší. Asi ano, když to tu píší. Obyčejně se končí 3 zápasy na domácím hřišti. Řekl jsi jim to? Ne, neřekl. Ty jsi jim to ještě neřekl. Ještě ne. Ale udělám to. Víš co, já to rovnou napíšu do diáře a ty si vezmeš kameru. Já tě mám točit? Ano, ale pořádně, takže tisková konference řekněme 25. nebo 26. Souhlasíš? Takže si píšu tisková konference ZZ, konec kariéry. A začátek prázdnin, ale ne tak úplně, musíš ještě zvládnout pár věcí. Jasně. Ještě máš něco v Německu, nezapomeň. Ano, Zidane má ještě něco v Německu a není to jen tak něco. Na mistrovství světa odehraje svůj poslední zápas a z tréninku chce odejít se ctí. Il y a de la nervosité sur le terrain, c'est normal. On sent beaucoup ces Italiens très nerveux. Mais regardez cette image dramatique de cette finale France-Italie au bout de quelques secondes. Přišel čas rozloučit se. Zidane se rozhodl oznámit konec fotbalové kariéry ještě před finále mistrovství světa. Bude se mu tak hrát lépe. Na tiskovce se k tomu krátce vyjádří za přítomnosti svého bratra Nordina. Končit fotbalovou kariéru finálovým zápasem na mistrovství světa je zvláštní. Věřím, že nic se neděje náhodou a to, že se moje fotbalová kariéra uzavírá právě tady, symbolicky završuje všechno, čeho jsem do dnešního dne ve fotbalu dosáhl. Znamená to pro mne velkou motivaci. Budu se snažit zahrát co nejlépe a doufám, že mi v tom nezabrání žádné zdravotní problémy. Není to ani pro mě lehké. Každý jeho zápas je pro mě jako svátek. Když vím, že bráchu uvidím v televizi, myslím na to 3 dny předem. Když hraje nějaký důležitý zápas, mám z toho radost celý týden. Hodně to pro mě znamená. Vždycky jsme milovali fotbal. Hráli jsme ho od malička.
Je to jako sen. Jako sen, který teď končí. Jsou to neopakovatelné okamžiky. Má talent, dar od Boha. Dokáže s balónem neuvěřitelné věci, je to umělec. Ať hraje kdekoliv, to, co on neumí nikdo na světě. Je nejlepší. Umí s míčem všechno, co si dovedete představit. Je jako baletka. Porušuje zákony gravitace. Málo kdo dokáže dát člověku takový pocit štěstí jako on. Je neuvěřitelný. Jeho umění přitom působí naprosto přirozeně. Stěží lze uvěřit, že to najednou prostě nebude. Ale zdá se, že je šťastný. Thierry Henry qui va reprendre sa place sur le terrain. Avec Zidane qui a essayé de gêner et choc. Nouveau choc dans ces premières minutes de cette finale. Avec un premier carton. Ça c'est rouge. Hein. Dans un match normal, c'est rouge. Je ironií osudu, že ve svém posledním zápase hraje Zidane proti bývalým spoluhráčům z Juventusu, kde působil pod trenérským vedením Marcella Lippiho. Marcello Lippi byl mým trenérem v Juventusu. Jen díky tomu, že mi od začátku věřil, se mi podařilo dosáhnout ve fotbalu takových úspěchů. Odchodem do zahraničí, Zizu do Juventusu, já do Milána, jsme se naučili vyhrávat. Vyhrávat každý den při tréninku, vyhrávat každý týden ligový zápas. Když se prohrálo, začali jsme se okamžitě připravovat na dalšího soupeře. Když jsem přišel do Bayernu, hráli jsme zápas každé 3 dny. Na začátku sezóny nám řekli, hrajete proto, abyste se stali mistry, důležitý je každý zápas. Když jsme prohráli, bylo to zlé a museli jsme se snažit o to víc. Najednou si člověk uvědomil, že do té doby si hráli jen tak pro potěšení, pro radost ze hry. A až s přestupem do Juventusu jsem doopravdy pochopil, že fotbal se hraje především pro vítězství. V Juventusu Zidane prošel tvrdou fyzickou přípravou. Díky tomu se z něj stal skvěle vybavený fotbalista. Nebylo to pro něj zpočátku vůbec lehké, ale nechtěl to dát najevo. Byl odhodlaný na sobě tvrdě pracovat a zdokonalovat se. Ale ze začátku to nesl těžce. První měsíce v Juventusu dřel Zidane jako na galejích, aby uspěl. Těžkou přípravu na trávníku i v posilovně provázely pochybnosti až do jisté chvíle. Zásadní obrat v jeho fotbalové kariéře znamenal zápas Juventus Turín versus Inter Milán. Zidane střelil 2 góly a díky tomu jsme vyhráli 3-0. Celé mužstvo se na něj vrhlo a všichni ho šťastně objímali. Toho dne se z něj stal pan fotbalista. Ballon qui est dégagé, Zidane qui prend sa chance pour frapper, but! Et le but de Zinedine Zidane! Tehdy jsem pochopil, jak důležité je ve fotbalu vítězství. A právě tenhle zápas odstartoval mou fotbalovou kariéru a s mužstvem jsme začali sbírat jeden titul za druhým. Během 5 sezon, v kterých hrál Zidane za Juventus, se turínští stali 2krát mistrem Itálie, získali superpohár, interkontinentální pohár a kromě toho Zidane v modrém dresu získal pro Francii titul mistra světa i mistra Evropy. Rozhodujícím okamžikem bylo vítězství na světovém šampionátu ve Francii 1998. Můj život se od té doby zásadně změnil.
Po 2 Zidanových gólech ve finálovém zápase s Brazílií ovládla Francii Zizumánie. Takhle se rodí hrdinové. Hrdinou se člověk stává nějakým neobvyklým významným činem, který se vymyká veškerému očekávání. Hrdina dělá jen to, co by se dělat mělo, ale co většinu lidí vůbec nenapadne. Kdo je to opravdový hrdina? Pro mě třeba člověk, který zachraňuje lidské životy. Já možná přináším lidem radost, když se na mě dívají, ale životy určitě nezachraňuji. Neumím dělat zázraky, nejsem hrdina. To je podle mne někdo úplně jiný. Zidane hrdina asi opravdu není, dal by se spíš nazvat kouzelníkem nebo mágem. Byl jsem pyšný na to, že s ním mohu být v jednom klubu. Myslím, že pro spoustu lidí hrdinou je a pro mne také. Pro ostatní je možná hrdinou, ale pro mne pořád jen mým synem. Florent Malouda peut-être. Florent Malouda toujours. Et le penalty pour l'équipe de France dès les premières minutes. Décidément, ce début de match est incroyable. Co by si pomyslel o chlapovi, který se ve finále mistrovství rozhodne pro takovou panenkovskou penaltu? Asi, že je to blázen. Ale nejde snad bláznovství ruku v ruce s genialitou. Proti Buffonovi to nemůže zvládnout. Říkal jsem si, dal bych za to ruku do ohně. Možná bych si ji spálil, ale ne, to nikdy. To je naprostý nesmysl. Šlo přeci o vedení 1-0 ve finále. Nemožné. Nemožné. Myslel jsem na jedinou věc. Musím zkusit panenkovskou penaltu. Prostě jsem to risknul. Říkal jsem si, že kdyby to nevyšlo, bude ještě čas to napravit. Připravil jsem si míč, rozběhl jsem se a střelil. Na rozhodnutí jak jsem měl 10 vteřin. Věděl jsem, že to takhle musím. Myslím, že můj bratr nemohl jinak a bylo to správné rozhodnutí. Penalty jsou vždycky buď a nebo a navíc ve finále. Nevím, co k tomu říct, aby se taková kulišárna podařila, k tomu je třeba klid a duševní vyrovnanost. Nejsem si jistý, jestli byl ten gol geniální nebo spíš bláznivý. Měl jsem z toho smíšené pocity. Jako úplně první mě napadlo, to je neuvěřitelné, on je geniální, ale hned potom jsem si řekl, on se snad zbláznil. Co se asi odehrávalo v jeho hlavě, že se odvážel k takovému kousku. Ve chvíli, kdyby se valná většina lidí bála riskovat a zkusila by nějaký zaručený tah, on to prostě kopne takhle. To se jen tak nevidí. Tyhle chvíle si chci uchovat v paměti. Prosím? Že tyhle chvíle si chci navždy uchovat v paměti. Haló? Ano? Mluvím s panem Zidanem? Ano, dobrý večer. Chtěl jsem vám jen říci pár přátelských slov u příležitosti rozhodnutí, které se chystáte udělat. Všichni to pochopí a všem to bude líto. Je to samozřejmě výjimečná událost. Chtěl bych využít této příležitosti a vyjádřit vám úctu a uznání za vaše skvělé fotbalové výkony, za vaši celou úspěšnou fotbalovou kariéru. Děkuji, to je od vás moc milé. A samozřejmě se všichni těšíme na vaši účast na... Mistrovství světa? Ano. Ano, na mistrovství světa. Děkuji vám mnohokrát za vaši podporu. Nashledanou. Tak co, Eliazi?
Volal pan prezident Chirac, co tomu říkáš? Právě dneska jsou ti přesně 4 měsíce a tvůj tatínek oznámil konec své fotbalové kariéry. To je pro nás krásný dárek. Tatínek bude s námi doma, bude se o tebe starat. To se budeš mít. Skončit s fotbalem je pro hráče vždycky hodně těžké, zejména proto, že se tím vzdávají dalších silných prožitků. To je podle mne na takovém rozhodnutí ukončit kariéru to nejtěžší. Nezbývá, než nahradit tyto emoce jinými. Rád na něj vzpomínám. Například jednou jsem mu přihrál ze vzdálenosti asi 45 metrů. Byl to krásný pas. A on to rovnou z voleje vypálil levačkou a dal gól. Podíval jsem se na tribuny a viděl, že publikum šílí. People try, but nature will divide. So who will take the prize? You might feel like you want to run and hide. Only you know it's time to stand and fight. So call upon your angels and gather strength within. Shoot your winning arrow. It's time to win. Večer před jeho posledním zápasem na stadionu Santiago Bernabéu jsme spolu byli v šatně. Jen my dva. A on mi řekl, děkuji ti, byla to pro mě čest hrát s tebou 3 roky v jednom manšaftu. Byl to jeden z nejsilnějších okamžiků mého života i mé kariéry. Když jsem to říkal přátelům, kteří Zizua obdivují a některým spoluhráčům z Realu Madrid, nevěřili mi a podezírali mne, že jsem si to vymyslel. Vzpomínám si na jeho gól v utkání proti La Coroně. Jako střední obránce jsem ho mohl v klidu pozorovat. Když jsem dostal míč, hned jsem rozehrál a zůstal pochopitelně vzadu. Mohl jsem se někdy vydat s míčem dopředu, měl jsem to tam za sebou jištěné, ale já jsem se radši díval na ty nádherné kombinace Figa, Zidana nebo Raula. Bylo to neskutečné. Tři zápasy doma na Realu Madrid a finále mistrovství světa, při němž Zidane definitivně ukončí svou fotbalovou kariéru. Co se stalo? Teď o tom nechci mluvit. Začíná Formule 1. Tohle je zahřívací kolo. Zbývá ještě 30 vteřin. Jensen se ptal, co se stalo. Nic. Zranil jsem si lítko nad kotníkem. Nějakým špatným pohybem jsem si trochu hnul zhlezení kostí. Není to nic vážného, ale budu si na to muset dávat pozor. Pozor si musí dávat hlavně staří lidé. Ano, hlavně staří musí být opatrní. Staří jako já. Ale ty jsi ještě starší než já. To ano, ale já nehraju fotbal. Naštěstí. Naštěstí. Myslíš, že televize ti pomůže se uvolnit a uklidnit? Ano. Máš strach z toho, že budeš muset všem oznámit, že končíš s fotbalem? Bojíš se, že nebudeš mít dost sil a koncentrace na šampionát? Na mistrovství světa? Jo. Ne, to vůbec ne.
Chci jen podat maximální výkon. To je všechno. Nechci mít žádné zdravotní potíže, abych si nemusel nic vyčítat. Ničeho litovat. Chtěl bych mít 100% fyzičku. O zbytek už se postaráme všichni společně jako tým. Budeme se snažit vymačkat ze sebe maximum. Ce ballon au deuxième poteau, Barthez, l'égalisation, l'égalisation de Materazzi. Continue Zinedine Zidane. Et non, pas de faute, selon Monsieur Elizondo. Zidane, qui a été pris sévèrement, mais à la régulière. Jako střední obránce ho vidím před sebou a myslím, že to není snadné sousto pro obranu soupeře. Kromě toho je velmi elegantní, je to krása ho sledovat, je schopen vodit protihráče sem tam po celém hřišti a způsobit mu tím trauma. Myslíte tím ztrátu soupeřovy hrdosti? Ano, každý hráč má svou hrdost. Hrál jsem proti takovému Špílmacherovi a nejraději bych ho roztrhl vejpůl. Je to nápor na nervy, protože on si tělem i rychlostí míč dokonale přikryje, takže máš neustále pocit, že si s tebou jen tak pohrává a dělá si z tebe blázny, zatímco ty se dřeš jako kůň. Vytrvale se mu snažíš míč ukopnout, ale on ho ovládá s lehkostí baletky a situaci má naprosto pod kontrolou. To tě prostě nemůže nechat v klidu. Já to chápu. Často jsem stál na hřišti proti němu, když hrál za Juventus a potom za Real Madrid a vždycky jsem si od něj raději udržoval odstup, protože jsem uznával jeho kvality a nechtěl jsem vedle něj vypadat směšně. Fauly mi nikdy příliš nevadily. Chápu, že když člověk udělá 2 kličky za sebou, po třetí se ten naproti naštve, že už to stačilo. Fajn, ale už dost. Tohle jsem vždycky bral. To se dá pochopit. Moi, ce que j'acceptais pas, c'est autre chose, quoi. Ale co jsem vždycky nesnášel, byly provokace. Já jsem nikdy při zápase neprovokoval. Nemám rád hráče, kteří to dělají, kteří vyhledávají záminku ke konfliktům. Někdy to přejdu, ale někdy se to nedá. Mohl to v tom finále přijít a nereagovat? Ano, samozřejmě, že mohl, ale je to také jenom člověk. Nechce si nechat všechno líbit. Když jsme spolu hráli za Real Madrid, stávalo se, že doslova pěnil. Vždycky jsem ho uklidnil, nech ho být, já si ho podám za tebe. Naše fauly nejsou tak vidět, asi to umíme lépe zakamuflovat. V tom je ten rozdíl. Párkrát jsem ho zažil rozzuřeného. Nech to plavat, říkám, já se o to postarám, něco s tím uděláme. Musím přiznat, že se to stávalo. A výjimkou nebylo ani finále mistrovství světa. I tady, stejně jako mnohokrát předtím, se toho ujal Makelele. De sacrés duels dans cette finale. Allez, petit rappel à l'ordre sur Claude Makelele de la part de l'arbitre argentin. Et c'est là, mi-temps sur ce score de 1 but partout avec Zinedine Zidane qui a ouvert le score sur penalty à la 7e minute. Égalisation de Materazzi. Tout se jouera donc en seconde période. On va encore trembler. Při zápase myslím vždycky na svou rodinu, na manželku, na děti. Myslím na ně i večer předtím a těsně před vstupem na hřiště. Je to pro mne hodně důležité. Takový rituál. Zakopem si? Ne, to ne. Máš strach, co? Nevím z čeho. Bojí se.
Dáme zápas. Já s tátou proti vám dvěma. A to bude s vámi. Tak pojď, tati. Ne, nechci hrát. Nebuď zbabělec. Měl jsem včera těžký zápas. Jsem unavený. C'est un tripoteur, lui, hein? Ouais. Il tripote. C'est le cas de dire. Oh, viens. Viens, viens. Olé! Olé! 1-0. Oh là! Oh là là là! Oh là là! Viens, Lucas. Oui, mais viens m'aider, toi. Viens, défends. Aïe, aïe. Carton pour jaune pour Enzo. Carton jaune. On a mis le carton jaune. Rouge. Direct rouge. Il a dit carton rouge pour toi. Carton rouge, oui. J'ai écrasé, c'est pas grave. C'est pas ma faute. Tiens, Théo, je te remets la chaussette, t'as vu? Oh, oui. Tu vois, le bout. C'est toi qui m'as fait mal. T'as fait mal, hein? Copine. Non, celui. Aïe. Oh. Alors, qu'est-ce qu'il y a? Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Ça fait 9-7, hein? Si on marque, on a gagné. 9-7, on gagne. Si on marque, on a gagné. Voilà, ça dégage un tout petit peu les côtés. Avec ce centre d'Abidal, Malouda, Zidane. Oh, Zidane dans un style proche de ce but qu'il avait marqué en finale de Champions League. Zinedinovo štěstí bylo, že mu stále zbýval jeden cíl, kterého chtěl dosáhnout, a to vítězství v lize mistrů. Kdyby kromě všech dalších titulů získal i tento, neměl by už takovou motivaci a chuť hrát. S Realem Madrid byl rozhodnutý ten pohár získat. Zeptal jsem se ho francouzsky, chceš hrát za Real Madrid? Otázka padla na úrodnou půdu. Odpověděl mi anglicky, yes. Když hrál Zidane za Bordeaux, už tušil, co znamená špičkový evropský fotbal. Jako hráč Juventusu se k vrcholu dvakrát přiblížil a s Realem Madrid ho dosáhl. Představ si, že máš týden přípravy na finále a celou tu dobu ti připomínají. Už 3krát si ve finále neuspěl. Nosíš smůlu. Večer před zápasem už nemyslíš na nic jiného, než na ta 3 prohraná finále. Prohánělo se mi to hlavou a říkal jsem si, je na čase to změnit. Tohle finále musím zvládnout. Předchozí neúspěchy byly pro mne velkou motivací. Přinutilo mě to zabrat ještě víc, hnalo mě to kupředu. V tom 3. finále šlo o všechno. Druhé finále jsme s Juventusem prohráli s Madridem. Pak jsem do Realu přestoupil a hraji za něj v dalším finále. A měl bych v něm prohrát. Řekli by si, stál nás dost peněz a když hrál proti nám, vyhráli jsme. Když hraje v našem dresu, tak to nejde. Chápete? Nikdy předtím jsem takhle neuvažoval. Když se nad tím člověk zamyslí z téhle stránky, i když jen na vteřinku, bylo to osudové. Říkal jsem si, buď to zvládneš, nebo zůstaneš navždy smolařem. Avec la montée de Roberto Carlos que demandait Paga tout à l'heure.
Takové věci umí, ale dobře to trefit, zároveň se předtím ohlédnout dozadu a pak přesně zamířit. Podle mne to bylo kouzelnické. Když jsem po zápase přišel do šatny, první, co mi řekl, bylo: pane prezidente, já smůlu nenosím. Pro mne jako pro fotbalového nadšence a fanouška Realu to byla obrovská věc. Vyskočil jsem ze sedadla a skákal radostí. Byly to pro mne nezapomenutelné chvíle. Byl jsem šťastný za něj i za našeho otce. Za celou rodinu jsem byl doslova šťastný. Strašně jsem to prožíval. Toho večera doslova zářil nebývale. There's no time to think about the past. All that counts now are seconds moving fast. Taková věc se podaří jednou za život. A mně se to stalo. Je to skvělý pocit. Člověk si říká, jestli mu nepomohl někdo tam nahoře. Myslím, že tam nade mnou někdo držel ochrannou ruku. Datum Zidanova posledního zápasu se blíží. Ještě pár tréninků, několik utkání a nastane ta chvíle. Teď je čas na uvolnění, protažení i odpočinek. Brány Realu Madrid se otvírají a pouštějí nás s kamerou dovnitř. Jsou tu i všichni Zinedinovi kamarádi. Přišli, protože si tyhle poslední společné chvíle v madridském klubu nemohli nechat ujít. Vždycky si poslouchal muziku? Ano, díky bohu. Proč díky bohu? Není nic lepšího. Bez muziky se nedá žít. Bez muziky by byl život dost smutný, nemyslíš? Nordin nás v tenise nikdy neporazí. Počkej, já vám ukážu. To bude masakr. Když myslíš? Hrál jsem naposledy před půl rokem. Tak to bude ještě horší. Však uvidíš. To jsem na tebe zvědavý. Nejsem tak špatný. Naposledy to bylo 6-0 Kanár. Tak to nemáš šanci, to je jasné. Hraješ slušně a neříkám to, abych tě bránil. Myslím, že to bráchu znervózňuje. Neměl jsem raketu v ruce 10 měsíců. Takže nemáte šanci. Uvažujte trochu. Trochu nadšení a půjde to. No dobře. Kdybych hrál každý den jako vy,
Představ si to. Nemohl bych s vámi prohrát. Ale neříkej. Okamžitě bych vás smetl z kurtu. Je fajn se s nimi vidět, ne? Popovídat si, zasmát se. Ano, je. S nimi je to vždycky fajn. Cítím se s nimi dobře. Když před zápasem strávím celý den v posteli, pak se s nimi mohu vidět alespoň 4 hodiny a je to fajn. Rád bych, aby to bylo častěji. Prosím? Říkám, že bych si s nimi opravdu chtěl povídat častěji. V každém případě tě čeká tenis. Budu muset trochu potrénovat. Malek si věří, co? Nordin taky. Přijde chvíle, kdy najednou začneš všechno zvládat bez problémů. Po 15 letech úsilí se ti najednou dostane toho štěstí. Vítězství proti Brazílii ve finále mistrovství světa byla v podstatě jeho práce. Hrál za nás za všechny. Říkali, že ten večer byl Zidane nejlepším Brazilcem. Říkat si může každý, co chce, ale já vím jistě, že kdybych byl na hřišti sám, nic bych nezmohl. Zidane pour frapper ce corner. Renvoyé, ce n'est pas fini avec cette frappe de Ribéry qui prend sa chance. C'est la relève, mais c'est la relève, Franck Ribéry. Nová generace francouzských fotbalistů se rekrutuje především z dětí z chudinských čtvrtí velkoměst. Vyrůstají na ulici a hrají fotbal. Učí se tak kolektivní hře a hrají nejen pro radost, ale i s vidinou lepší budoucnosti, kterou by jim fotbal mohl zajistit. I já jsem sportoval, abych vyplnil volný čas. Ale také proto, že jsem to miloval. Měl jsem rád všechny sporty, ale fotbal byl pro mne nejpřístupnější. Tenis jsem hrát nemohl, protože já jsem v té době neměl raketu. Golf taky nepřicházel v úvahu, protože jsem nebyl členem žádného klubu. A jezdit formule, to už vůbec ne. Zakopat si s míčem bylo zkrátka nejjednodušší, ale museli jsme si nejdřív nějaký sehnat. A když nebyl míč, kopali jsme si něčím jiným, co jsme zrovna našli. Stačilo něco, co se jen trochu podobalo míči a mohli jsme začít. Než se mi podařilo prorazit, byl jsem jako spousta ostatních kluků z naší čtvrti. Rodiče neměli moc peněz, což samozřejmě přinášelo problémy. Na konci měsíce to nebývalo lehké. A tak mi došlo, že to, co chci dělat, musím začít brát vážně a snažit se vyniknout. Neměl jsem to nikdy lehké. Celý život jsem tvrdě pracoval a chtěl jsem, aby se moje děti měly lépe než já. Říkal jsem jim, žijete ve Francii.
Chodíte tu do školy, studujte, ať nemusíte živořit jako já. Otec chtěl, abych studoval a díky tomu měl větší šanci najít si dobrou práci. Kdyby mi to nevyšlo ve sportu, mohl bych dělat něco jiného. Proto mě nabádal, abych se dobře učil. Chtěl jsem být ve fotbalu úspěšný také kvůli němu a dokázat mu, že i když jsem ho neposlechl a vybral si sport, že mohu něco dokázat. Snažil jsem se uspět ze všech sil, aby nám nemohl být pyšný. S touhle myšlenkou jsem nastupoval do tréninkového střediska ASK. V tréninkovém středisku v Cannes začíná Zidanova úspěšná fotbalová kariéra. První smlouva, první byt, první auto, ale nebylo to zadarmo. Už jsme ani nepočítali hodiny práce navíc, pot ani krizové okamžiky, kdy jsme plakali únavou a měli pocit bezmoci, že dřeme, jak nejvíc to jde, a stejně nejsou vidět žádné výsledky, žádné úspěchy. Aby tohle všechno člověk zvládnul, musí mít neobyčejně silnou povahu a to Zinedine má. Nedokážu si představit, jaké to je odejít ve 14 letech z domova. Musí to být tvrdá zkušenost. Možná proto Zizu tolik lpí na své rodině, protože sám neměl normální dětství. Vždyť ve 14 byl ještě klukem. Zinedine Zidane à terre. Aïe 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 aïe. Aïe, le changement annoncé par Zinedine Zidane. C'est le moment de faire des miracles. Pour ne pas voir cette dernière image de Zidane sur un terrain, de le voir sortir prématurément avant le coup de sifflet final. Est-ce qu'il va tenir, Zinedine Zidane? Vyhodil jsem si rameno. Kdybych ho nedostal zpátky, bylo by po zápase. Bolelo to hodně? Dost. Tohle už se mi jednou nebo dvakrát stalo v Madridu. Vždycky totéž rameno. Člověk má najednou pocit, že ta ruka není jeho. Matka prožívá s dítětem každé, byť i drobné zranění. Když se mu něco stane, je to vždycky málem tragédie. Zidana podporuje celá rodina. Otec, bratři, všichni s ním cítí a podporují ho. Je to výjimečné a nádherné, že může čerpat sílu od těch, kteří ho bezvýhradně milují. Večer před posledním zápasem kariéry tráví Zidane s celou rodinou. Její členové se sjeli ze všech koutů. Yazin svolal na Zinedinův poslední zápas celou rodinu, protože většina z nás na žádném jeho utkání nikdy nebyla. Při svém posledním vystoupení nás chtěl mít všechny pohromadě. Je nervózní, protože jsme tu najednou všichni. Poprvé jsme se na jeho zápase sešli komplet. Bratři, sestry, rodiče, rodina, jeho manželky. Není nervózní ani tak ze zápasu, jako spíš z nás.
Il va s'entraîner juste. Non, mais ça veut quelque chose, je jure, ça veut quelque chose. Eh oui, je sais. Il est là, il a l'air d'avoir mal. Zizou, il faut aller au bout de cette finale, le dernier match de sa carrière. Zidane. Zidane qui crochette et qui va écarter de nouveau. Voilà. Sagnol. Ça c'est bien, c'est une belle situation. Maintenant pour ce centre de Sagnol. Oh, Zinedine Zidane et Buffon. Měl jsem vztek, že jsme promárnili takovou šanci. Ale to je na sportu zároveň to krásné. Pocity se tu střídají každou chvilku. To je na fotbalu asi to nejkrásnější. Všichni bychom si přáli, aby se poslední zápas naší kariéry vydařil, ale bohužel to skoro nikdy nevyjde, protože je to výjimečná situace, kterou není lehké zvládnout po psychické stránce. Navíc Zidanův poslední zápas bylo finále mistrovství světa. Dva nebo tři hráči mě upozornili, abych si dal pozor na likvidační fauly. Bylo jasné, že se mě budou pokoušet zastavit. Nadešel čas loučení. Ale o kterém zápasu je tu vlastně řeč? Odehrál se jednoho jarního podvečera v Madridu ještě před finále mistrovství světa. Nebyl tak velkolepý, ale určitě stejně dojemný. Jsou tu všechny děti? Máš vstupenky, Veroniko? Byly v obálce v předsíni. Sandrine na ní napsala rodina. Kam jsem to dala? Musela jsem to vyhodit. Asi jsem je vyhodila do popelnice. To snad ne, Veroniko, ty jsi taková zmatkářka. Faride, měl si tam napsat, že to jsou vstupenky. Viděla si tam napsáno rodina, to si přece nemohla vyhodit. Když jsme se dostali na stadion, bylo to, jako bychom se stali součástí filmu, jehož děj nemůžeme ovlivnit. Na sedadlech jsou cedule s jeho jménem. Budeme je pak zvedat nad hlavu.
A je to. Začíná nový život. Začátek další etapy. Tímto filmem jsem chtěl vyjádřit svou vděčnost všem, kteří stáli po mém boku během celé fotbalové kariéry. Publiku, trenérům, spoluhráčům, přátelům a samozřejmě své rodině. České znění připravili Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Iva Korbelová, Jan Malý, Stanislav Hrabě, Irena Hrubá, Jiří Valšuba, Vladimír Čech, Vilém Udatný, Ivan Vaňous, Zuzana Trimlová, Zdeněk Hrubý, Vladimír Tišnovský a Zdeněk Štěpán. Česká televize 2008. It's time to win. So fate has brought you here. There's nothing left to fear. The moment's in your hands. There's no